Druhý poločas zápasu Ledvinka Králíky, Horáček v 7. vteřině dává 5. gól. Myslím, že nechtěl bych se mýlit, ale možná v tom zápase už svůj druhý. Soupeř zase vyrobil chybu, kterou Horáček mohl potrestat, avšak brankář tentokrát zasáhl dobře. Měli jsme roh. 1-4, čas 7:35? 1-5 tedy, pardon, 1-5. Soupeř zase vyrobil jednu chybu. Hordy nezatláněj. Na. Co roztočí píska? Faul našeho týmu, to není moc pěkné. Mimo. Zase jednu chybu vyrobili my. Marek zachránil od dalšího gólu, od druhého gólu naštěstí. Hordy mu se nepovedlo samostatný únik. Byl vzadu obtěžován protihráčem a nezakončil ideálně. Simon na 6:1, čase 10 minut. 10 vteřin. Tedy 3. minuta 10. vteřina druhého poločasu. Zase jedna soupeřová chyba. Lukáš výborný zasáhl. Hráčem každej! Miguel vybojoval pouze rok. Simon netrefil míč ideálně. Byla zase chyba našeho týmu. Soupeř chyba, takže výborně. Výborný Simon. Nevím, jestli to stojí za to potočit. Stojí to za to, už to je 6:1. Jeden všivák, co nám dal gól z půlky. Vývoj 2 minuty čistého času.
Miguelova střela. Zase jsme u míče, Simon rozehrává out. Horáčkovi na hlavu, Horáček netrefil bránu, ale pěkná hlavička. Teď rozehrává od brány. To je borec před dívkou Kamil. Ale my nechceme udržet dalšího góla, takže bráníme. Marek ví, že to je pozornost, tak mu ji dopřejeme. Blokovaná střela, soupeře. Don se ptá, kolik to je. 15 netrefila míč vole. Done, ty si nepamatuješ, kolik to je? Už je to hodně. To byla pouze má bolavá ruka. Držet kameru 14 minut v kuse nahoře je trochu problém. Miguel trefil těsně vedle tyče, ale mimo bránu. A velká chyba brankáře, který může těžit Ondřej Horáček, ale však podělal individuální akci, měl nahrát, Marek se zlobí, už to mohlo být 7-1, to pochopitelné, říká soupeřů protiútok, 7-2, 6-2, pardon, 6-2. Nebylo to moc pěkné, Hordy, nebylo.